Dobrý den, vítejte na Digi Aréně. Máme tady novinku Panasonicu Lumix G6. To je v té G-čkové řadě střední model mezi GF a GH. Nové G-čko šesté řady má trošku upravený design oproti 5C, ale pořád je to fotoaparát s velkým gripem, velkými ovládacími prvky. Pojďme si ho trošku projít. Začneme tady na této straně, kde na pohled nic není, ale tady pod krytkou se ukrývá konektor pro mikrofon, klasická 3,5. Tady je spoušť a kousek nad ní je páčkový ovladač. Ten v základu nastavuje kompenzaci expozice. Doplňuje to potom ještě otočný ovladač s potvrzováním, který také se dá použít, takže například při manuálním režimu můžete ovládat hned dva parametry současně. Nahoře tradiční volič režimu, vypínač a tlačítko pro inteligentní automatiku. Samozřejmě je tady hledáček a displej je výklopný, otočný. Samozřejmě je tady ukazatel horizontu a pro lepší ovládání je tady i možnost si zobrazit další parametry a protože displej je dotykový, tak se to dá ovládat i tímto způsobem. Na zadní straně dále je směrový ovladač, kde je ISO, vyvážení bílé, takové ty klasické nastavení. I pak jsou tady ještě dvě tlačítka pomocná. Tlačítko FN4 má standardně podporu pro bezdrátovou síť. Nahoře jsou další funkční tlačítka a ještě tady je schované další, které v základu přepíná právě mezi displejem a hledáčkem. Tlačítko pro vyskočení blesku a tím končíme základní prohlídku. Co je tady nové u G6, že zatímco GH2 hrála roli takového toho videofotoaparátu, tak už i tady existuje dobré nastavení, takže máme tady kvalitu záznamu Full HD 50p a nebo máme i podporu 24 snímků za sekundu. Jinak tady klasicky už můžete procházet, je tady také podpora pro HDR, kdy se automaticky vyfotí několik snímků za sebou a poskládají se do jednoho výsledného. Nemusíte to dále dělat na počítači. Tady už jsme byli. Základní nastavení můžeme takto jednoduše prolétnout jenom ty základní parametry. Podobně jako i ostatní nové fotoaparáty je tady podpora pro NFC, takže stačí přiložit mobil a všechno by se mělo správně nastavit, no a pak jenom klasicky na boku HDMI a USB. Ze spodu klasický akumulátor. To je tedy základní představení modelu G6. Fotoaparát působí zatím příjemně na to první focení, pracuje se s ním rychle, zatím je to ale předprodukční vzorek. Některé funkce nefungují úplně dokonale, ale jak se samozřejmě dostane na trh, tak bude všechno vyřešeno. To byl tedy první pohled na Lumix G6, novinku od Panasonicu.